krásný dobrý večer, milí diváci České televize. 3 plus 1 jsme tentokrát změnili na 2 plus 1, protože vánoční čas je na televizní obrazovce neúprosný a taky proto, že jsme dvěma povídkám, které vás dnes večer čekají, chtěli dát větší prostor. Vánoce je možno prožít nejrůznějšími způsoby a ony dva příběhy jsou toho dokladem. Ne vždy se sejde celá rodina u svátečně prostřeného stolu a potom všichni pod stromečkem rozbalují dárky. Někdy je tomu přesně naopak. A o tom je náš první příběh. Myslím si, že jsem povrchní. Že jsem povrchní. Že tady tak jenom sedím a že jsem ženě nekoupil dál. Ty nejsi povrchní, že máš hrozně dobrý srdce, víš. Dobrý, myslím. Protože mám rád. A tady nám vyschlo korítko, Pepínku, dej nám brzy. Dej nám ještě tak tady máte poslední. Před poslední. To je poslední, to máte na Ježíška. Nebuď povrchní. Ale nebuď povrchní. Vy jste spalený mlín. Ale jak říkám. Jo. Moment, prosím vás, já si vás vezmu vedle, tady je hrozně. Tady je hrozně rád dávno, jo. Dobrý den, pardon. Dobrý. Malá paní. Já malá paní vám to sluší, jste. Vy jste, ne, počkejte, vy jste jako anděle. Pojďte s námi na pana. Já nemůžu. Já tam mám... Myslíte, že jsme povrchní. Ne, já jenom mám tam práci, že musím bouknout ta práva. Proto ty vřemce. Ano, ráde, tak, ráde. Pojď, jdeme. Počkej, už jste to přetáhli o 20 minut. Já tebe taky hlavně nerubaluji kapra. Já nemám nic pro manželku. Tak si vem tohle. Já svoji nic nekoupím, aby nemyslela, že jsem povrchní. A přijďte do kostelce už. A až po svátcích. My trefíme domů. Tak Danuš, všecko pití máš v lednici, jo? Šablí, Riesling, přesně podle meníčka, co kdo bude chtít. A olivy tam jsou taky do apéra a minerálwasser. A červený je ve skladu. Jasný, jo? Jo, a proč to říkáš mně? Hele, servírovat bude přece Pavlína, ne? Když ne ty. Prosím tě, to přece po ní nemůžeš chtít. Klukovi jsou tři. No, já bych taky byla nejradši doma, ale... Slíbili jste vedoucímu, že ty nebo Pavlína, že prostě jeden z vás jste říkali. No jo, to jsme říkali, no jenom, že přijede tchýně, víš, poprvé na Vánoce a no taky kvůli Kulkovi musíme začít brzo, no tak jsme si říkali s Pavlínou, že to pochopíš, ne? No že já to chápu, ale tak jsem v kuchyni, dělám tam večeři o 6 chodech, no. Tak snad... No, tak jim to ještě doneseš a naliješ, no. Jo, a ještě něco hezkého, že bych jim k tomu zaspívala, no, ne? To bylo bezvadný. No, víš co, já jdu vařit. Vy si to vyříďte s vedoucím. Ten už nám nemá co poroučet, může být rád, že jsme si našli místo jinde. A já nemám co na sebe. No, prosím tě, to už je vyřešený. Hele, tadyhle ti Pavlína posílá takovýhle krásný šaty. Můžeš si je potom klidně nechat, my budeme mít v kostelci jiný. Tak pá, ahoj, šťastný a veselý a přijď se na nás někdy podívat, jo? Ahoj. No, Pepo. Danuš, hosté volali, že se zdrželi v kostelci. Ale už jedou, takže je tu kolem 17:30, máme. No a víte, že Pepa odešel a Pavlína vůbec nepřijde. No a kdo jim bude servírovat? Bohužel, už na ně nemám žádné páky. No takže to musíte vzít sám. Já? Anička tady bude každou chvilku, za 2 hodiny nám to letí. Jo, no ale já přece nemůžu vařit a obsluhovat zároveň. Vy ano, Dano, vy to zvládnete a ještě převezmete recepci. No přece nechcete, aby tu Anička na mě čekala, když nám to za 2 hodiny letí. Já nechci vůbec nic. Já jsem tu jen zaměstnaná. Ano, zaměstnaná. Jako šéf kuchařka. Jistě, do 31. prosince. No a potom mám dovolenou, takže... Ano. Pokud vás ovšem dneska propustím pro ztrátu důvěry, nebude ani odstupné za 3 měsíce. Ani doporučení pro dalšího zaměstnavatele. Půl roku si nikde ani neškrtnete. Jasný? No pane vedoucí, To je skoro jako vydírání, tohleto. No, myslete si o tom, co chcete. Takže, Dano. No, výborně. Výborně, to je skvělý rozhodnutí. Klíče máte na pultě, kniha hostů je tam taky. A já letím na Kanáry. Tak, Danuško, hezké svátky. Hezké. Co, Maru? Jak jsi to stihla? E-maily jsem nakonec sehnala a ty meny si vytiskly skvěle. Ty jsi tak šikovná, prosím tě, tam mi to dej někam do sucha.
A promiň, hosti jsou tu každou chvíli, já je mám ubytovat i obsluhovat, představ si. Já bych se na to teda vykašlala. Ach, to nemůžu, Maru. Oni si to objednali, zaplatili, těší se. Mami, nápad. Co kdybych jim to jídlo předhodila já? Mohla by to být správná křeč, ne? Ty jsi hodná, Maru. Děkuju za pomoc, ale nikdy si neservírovala. Když jim řeknu, v jaké jsem situaci, tak snad pro Boha budou mít pochopení, ne? Podívej se, v 6:30 začnou večeře. Jestli jsou to manželé, tak si pustí televizi. Milenci se taky nějak zabaví. Prostě v 8:00 můžu být doma. Máš nejvyšší čas začít strojit stromek. Když mě se nechce. Jak to nechce? Vždycky ho strojíš. Právě. Marunko, nezlob mě, já jsem všechno už jinak připravila. Tak jo, no. No vidíš, ty jsi moje holka nejvhodnější na světě. Tak hlavně ten stromek. Koj. Papa, papa. Haló, je tady někdo? No, a inženýr Honzík. Výborně. A pak má číslo 3 s minibarem. Slavnostní večeře pro 2 osoby. Menu je velice zajímavé a bohaté. Dobrý večer. Snad jenže já. A vaše paní partnerka se zdržela ve voze? Kde se zdržela moje paní partnerka, to snad není vaše věc. Jistě. Samozřejmě, já jsem myslela jenom kvůli večeři a... A co? A tak vůbec. Když jsme se vůbec rozhodli na štědrý večer víc ze soukromí, budeme samozřejmě večeřet se všemi dalšími hosty. Jistě. Jak si přejete? Kolik to bude? V 6:30. Do pokoju laskavě, rovně po schodech nahoru a doprava. A máte to tu vůbec pokryto? Pokryto? No signálem, samozřejmě. Jo, signálem, samozřejmě. Už dobíš? Co to znamená skoro? Počkej. Netrap mě aspoň ty. Ale ne, tady je všechno v pořádku, nic se neděje, jenom ten host, ten inženýr Honzík, je nějaký divnej. Mě tak napadlo, jestli nám sem neposlali kontrolu. Ale na štědrej večer, že by posílali, ale oni jsou mázaný. Ale zase, že tolik, rozumíš? Už letím, pane inženýre. Z Tokia nebo z New Yorku? Z kuchyně. Aby věděli, že chcete večeřet v 6:30. Já nic nechci, to vy jste říkala. Jistě, ale je sotva 6. Něco není v pořádku v koupelně v pokoji. Minibar, whisky. Whisky? Tam určitě je. Jinou než irskou whisky nepiju. Co s tím uděláme? Nalejme vám irskou. Tady dole. Buďte tak laskavá. Sledem. Vy jste snad recepční, ne? Za recepční jsem to dnes musela vzít.
Prosím vás, tu výzdobu, to jste taky dělala vy? Ne, to pan šéf, majitel. On si na tyhle věci potrpí. Já jsem dodala jen jmelí z lesa. To se mě ulevilo. Nějaké další přání? Já nevím, na co se od vás můžu ještě těšit. Ještě? Třeba na večeři, že ji budu servírovat. Pane, jo. No, nemáte to zrovna lehký. To zvládneme. Záleží na tom, kolik nás bude. No, záleží na tom, jestli přijde vaše paní partnerka. Já myslel, kolik nás bude bez nás. Jo, bez nás, teda bez vás, nás, teda vás bude. Co bude, to bude, uvidíme. Takže vlastně budu slavnostně večeřet sám. Měli jste být dva. Promiňte, ale když si někdo objedná a zaplatí štědrovečerní tabuli v hotelu, tak předpokládá, že půjde o společenskou záležitost. Vždycky to tak bylo, ale letos se pan šéf, majitel, dostal do potíží. Hotel prodává další objednávky, nepřijímal, vás ale nechtěl zklamat, když jste si to i zaplatil. No, to chápu, prachy nikdo nevrací rád, že? To já nevím. Já jsem tady jenom zaměstnaná. A majitel? Pan šéf momentálně odletěl na Kanáry, ale jinak to tady celý rok vede. Od 10 k 5. Není divu, na Kanárech, od bazénu. Kdo ho zastupuje? Já nevím, asi možná já, kdo jiný? Tak koukněte, paní recepční, servírko, pokojská, zástupkyně šéfa, nebo já nevím, co ještě. Jestli si ten váš pan majitel tam někde v dáli představuje, že mi na talíř fláknete kapra z mikrovlnky a salát někde ze sámošky, potom pustíte televizi a půjdete domů, tak co tedy? Pardon. Menu je prosím 6-chodové, za to ručím. Kapr dnes čerstvý, desert před krm vybraná vína, aperitiv, digestiv. Promiňte, prosím, ale já za své peníze chci dokonalou večeři pro dva. Máte na dveřích restaurace napsáno, že je otevřeno do 11 hodin, čili do 11 hodin vyžadují veškeré služby. Můžete to laskavě vyřídit. Já jim to na Kanáry? Ne, stačí pro začátek v kuchyni. Spolehněte se. Takže předkrm v 6:30? Může být. Jdu jim to vyřídit. Markéto, konečně. Já jsem na tebe čekal půl hodiny v kostelci. Mobil ti nešel, já už jsem měl trochu strach. Kde máš tašku? Ukaž. Dej mi klíče, já ti zaparkuju. Já žádnou tašku nemám, tati. Aha. No, i kdybych tady s tebou seděla u honosní večeře, tak bych stejně v duchu byla s Jirkou a akorát bych na sebe měla vztek, že jsem ti to nedokázala říct. No, tak jsi to dokázala, no. No, vždycky jsi mě učil, že člověk má otevřeně vyjadřovat, co chce a co ne. Proč jsi nezavolala? Auto je to kousek. A taky už nemám kredit. A benzín máš? Tam ještě dojedu. Děkuju. Slečno, vyřiďte Markétě, že jí přeju krásný Vánoce. Ať si to užije. Slečno, vyřiďte prosím tátovi, že je skvělý, nejlepší na světě. A slečno, vyřiďte Markétě, že já už jiný nebudu. Tohle, že ji posílám. A já zas tohle slečnu. No teď už to říct nemůžu. Dědek je čím dál protivnější. Nepřijela mu partnerka. Nedivím.
Taky bych s ním štědrý večer netrávila, kdybych nemusela s balvanem. No ale já to mám v popisu práce, tak... Ten by si mě vychutnal, kdyby věděl, že tady i vařím. To prásknout dveřma? Ne, Maru. Náš pan mistr vždycky říkal, a to si pamatuj, že host a maminka mají pravdu, i když ji nemají. Takže, já tady nějak zvládnu s čumákem studeným a pak si uděláme hezký večer, jo? Tak pa, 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 pa. Prosím. Paní recepční, buďte tak laskavá a vyřiďte v kuchyni, že budu večeřet sám. A mimochodem, to menu vypadá skvěle. Děkuji. Ráda vyřídím. Počkejte, počkejte. To zase tak nespěchá. Popřejeme si veselé Vánoce a dáme si spolu aperitiv. Co říkáte? Ve službě nepijí. Ale no tak, ta troška. Posaďte se. Ve službě? Nesedíte. Chápu. Tak já tedy postanu. Prosím. Veselé Vánoce. Veselé. A teď mě prosím omluvte. Kuchař mi kladl na srdce, že mušle nesmí vystydnout. No, to tedy nesmí. Slečno. Věříte Markétě, že přichází o mušle Saint-Jacques, o kapra na modro, o kapra v trojobalu s francouzským salátem. Protože v tomhle podniku vědí, že salám v salátu krybě, to je říh. A taky o dessert surprise, což je, jestli se nemýlím, zapečená zmrzlina. Žádnej kontrolor. Blázen. Tak no, ještě ne ve všech restauracích zapomněli, že bílé víno se dolevá, až je sklenička prázdná. Učivo z druhého ročníku? No, vidíte. Nedávno v Praze, u jednom docela módním podniku, jsem musel třikrát žádat, aby mi nemíchali teplé víno ve skleničce s tím vychlazeným. Co to jeden číšník pochopil, tak se od někud vynořila servírka. Lup, už jsem měl zase dolito, co tomu říkáte? No? Zvyšují konzumaci. No dobře, ale odrazují tím zákazníky, kteří za něco stojí. Mě tam třeba už neuvidí. Škoda, že k vám to mám tak daleko. A dáte si ještě šabli? Nebo něco jiného? Šabli, šabli. Mě to naprosto vyhovuje s jednou výhradou. Má příliš velkou vývařnost. Že se rychle vypařuje. Nebo dobře paří? Obojí je správně. Věříte, prosím, kuchaři, že ty mušle byly skvělé? Je tam ještě jedna porce. Ne, ne, děkuji. Já se těším na kapra na modro. Z jeho rukou bude určitě vynikající. Děkuji. Těší ho, že vám chutná. Mimochodem, tak mě napadá, co kdybychom mu tam poslali skleničku něčeho, co pije? Já nevím. No, whisky snad nezarmoutí nikoho, ne? Co říkáte? Aha. No. Myslím, že dnes mu přijde k chuti. Za chviličku. Ty pláčeš? Ne, táta tě má rád. Ale teď s tím novým miminem, víš, je toho na něho asi moc, tak to nestih, no. Nestih zavolat. Ale krásně si to navrhla, to menu. To si navrhla moc krásně. To víš, že tě mám ráda nejvíc na světě, ale čím dřív mě pustíš, tím dřív budu doma. Počkej. Co stromek? Hlavně nebul, nebo začnu taky.
Macek, co? No, já ho asi sám nezvládnu. Ten váš kuchař je skvělý. Děkuji, těší ho, že vám chutná. Vy taky vaříte, ne? Já? Někdy? Taky doma a tak. A tady ne? Tady má každý svou specializaci, i když všichni jsme vyučeni v oboru kuchař-číšník. Výborně. Poprosím tedy co nejzdvořileji pana kuchaře, aby zbytek menu servíroval sám. Vy se tu prosím posaďte a budete mimo hostem, ano? Na to on nepřistoupí. Za zeptání nic nedám. I kdyby kuchař přistoupil, já rozhodně odmítám. Vy nevěříte svému kolegovi? Vaří výtečně? Vystydne vám to. My z hosty zásadně nekonzumujeme. Učivo druhého ročníku, chápu. Profesionální etika. Tak aspoň odneste panu kuchaři zbytek šabli jako kompliment a poděkování. Zbytek? Dolejte tady Markétě. Komu? Markétě? To je moje dcera. Tady Markétě. Víte, my máme takovou hru. Kdykoliv nám bylo smutno, že nemůžeme být spolu, tak jsme si povídali, jako kdybychom byli. A aby nás to moc nedojalo, tak to šlo jako přes spojovatelku na poště. No, ono se to špatně vysvětluje. To vůbec nemusíte. Mě Mařenka zase vzkazovala po Medvídkovi, víte? Když jí bylo smutno, nebo když jsem nebyla doma, jí se stejskalo. Já mu to vezmu. Lepší? Tady výborný. Ani kontrolor, ani hygienik. Trochu šiblej, ale docela mile. Neboj, Maru, nebo kouzlí. Ten ne. Za hodinku jsem doma. Nejpozdějc. Stejně je to divné, že si majitel uchoval dvě tak skvělé síly, když je v potížích. Jiná restaurace tu široko daleko není. A já bydlím hned za zatáčkou. A kuchař? Kuchař? Ten to má taky kousek. Víte, Štědrý večer před lety vysoudila moje žena. My s Markétou jsme většinou slavili vždycky den před a nebo den po. V listopadu jí bylo 18, takže se mohla poprvé rozhodnout. Vybrala si mě. No, vidíte, jsem tu sám. Chřipka? Ne, ne. Láska. Před týdnem odjela se svým klukem nahoru, ale slíbila, že Štědrý večer stráví se mnou. Asi před hodinou se tady zastavila, aby se omluvila. Mrzelo mě to. Ale když mi došlo, že pro ní nejsem povinnost, tak se mi ulevilo. No. Snad ještě nejsem protivný dědek, který vyžaduje její společnost a studený čumák. Pardon. Protivný dědek? Čumák studený? To jste řekla vy. No ano, ale... v kuchyni, Marušce, do telefonu. No, vidíte? Člověk musí mít oči všude, když kupuje hotel. Vy kupujete tohle? Na Tři krále s vaším majitelem uzavíráme smlouvu o smlouvě budoucí. Zvoní vám zástěra, kuchařská. Klidně si to vyřízte. Moment, Maru. Napadlo mě, jestli nejste z hygieny. Ale že to bude takováhle špinavost. Jaká špinavost? To, že se mi daří v podnikání, to přece není žádná... Vaše podnikání mě vůbec nezajímá. Podívejte se, celou dobu jste věděl, že i vařím. Proč jste nic neřekl? Protože se mi to líbilo. Goldony na ruby. Já jsem si jednu chvilku připadal jako pán ne dvou, ale hned celé spousty sluhů.
Třeba když jste nesla kuchařovi do kuchyně panáka, když jste byla obdivuhodná, ale to už Mopasant říká, že v každém chlapově je skryto dítě, prostě chlapi si rádi hrají, no. Tak hrají, pánové jsou hraví. No ano, můj muž se takhle vesele prohrál celým životem. A protože si teď dělá momentálně bábovičky na jiné písečku, zapomene své dceři na Vánoce jí zavolat, když si jí za těch 7 let, co odešel, ani jednou na svátky nezval. Maruška mě doma pláče. Maru, za 10 minut jsem doma. A já vám tady budu hrát komedii, místo abych byla s ní, tak to teda ne, milej pane. To si tady můžete hrát třeba s celým hotelem, beze mě. Podívejte se, salát máte na pultě, kuchyň nemusím říkat, kde je. Suprajsku si zapečte na 220 a toho kapra si z fritézy. Můžete laskavě vylovit sám, když jste tak hravej. Kapr. Tak změníme menu, ne? Co říkáte? Kapr na černo. Nebo spíš kapr ve smutečním trojobalu. Tak a je to. Já bych vás odvezl domů. Kde máte kabát? Domů to mám 2 minuty a vy jste stejně pil. To máte pravdu. Ale já vás samotnou do noci nepustím. Doprovodím vás, jestli dovolíte. Nemyslel zle. Štědrý večer dá člověku zabrat. Mě teda aspoň vždycky. Tak už se na mě nezlobte, Dano. Jak víte, že jsem Dana? Jméno šéfkuchařky je venku na jídelním lístku. Já jsem Honza. Co tady budete dělat celý večer? Sám. Co já vím? Asi si budu zkoušet zvykat. No, kdybyste chtěl zkusit trochu domácího salátu, bez salámu, jenom na ochutnání, tak... Ne, to ne, nezlobte se. Vánoce jsou svátky rodiny a vaše Maruška... Možná by byla ráda, že nebudem sami. Ale je to vůbec profesionálně etické? Aby se hotelier nechal pozvat domů od svého zaměstnance? Ano, já jsem vám chtěl nabídnout místo. Jenom zatím... Ještě nevím, jaké. Protože vy jste všechno zvládla úplně dokonale. Řekla jsem Marušce, že jste blázen. Trochu šiblej. Taky docela milé, ale... Jaký budete šéf? To jí řeknu příští Vánoce. Jsou dny v životě, kdy ať děláte, co děláte, všechno je špatně. A když je navíc tím dnem 24. prosinec, je to dvojnásob nepříjemné. Ten den toužíme po opaku. Chceme, aby všechno bylo příjemné, milé, krásné, sváteční. Proto bereme s povděkem, když nám do těch našich nepříjemností zcela neočekávaně vstoupí člověk, který je dokáže zrušit
A navíc nám, stejně jako paní Vlaďce, v následujícím příběhu docela změní život. Ale to víš, Aničko, že pro tebe dárky mám. Jenom se k vám dneska nedostanu, víš. My budeme zavírat moc pozdě, drahoušku. Já bych potřeboval zimní boty. Samozřejmě, vyberte si typ, číslo, cenu. Já vím, broučku, že ses na babičku těšila, ale dneska to opravdu nejde. Ale víš co? Co kdybyste se stavili zítra u mě, s tatínkem? No, aby ses podívala, jaký dárky ti u mě nechal Ježíšek. Ty jsi určitě byla hodná, viď? Dáš mi ještě tatínka? Kubo, že jsi pod pantoflem, tak to jsem věděla už od svatby. Ale že mě ona donutí lhát vlastní vnučce, že nemůžu dneska přijít, tak to je... No to je secka trochu moc. A zrovna dneska. Na Štědrý den. Že jsem byla opilá, ale teď to není pravda. No to si vymyslela, ta tvoje ženuška. Sundejte ty boty. Sundejte ty boty. Proč? No nejdřív se asi platí, ne? Já jsem zaplatil. A komu jste platil? Prosím vás, nelžete. Dejte mě peníze, nebo já zavolám policii. Ale já jsem... No, dělejte, prosím. Já jsem zaplatil. A komu jste zaplatil? No tamte paní jsem zaplatil. Vlaďko, ten pán ti platil? No vidíte, kolegyně o ničem neví. Okamžitě sundejte ty boty, vy zloději. Tak mám volat tu policii? On tady nechal 2000. Promiňte, já jsem si to hned nevšimla. Vy nevíte, že se platí u kasy? To taky mohlo dopadnout hůř. Každej se dělá, co chce. Naschledanou. Vlaďko, od kdy kasíruješ ty? Myslela jsem si, že si dáte taky víno. Kde pak, já nepiju. Skoro jsem zapomněl, jak chutná. Tam totiž měla úplně jinou cenu. Vy jste byl v cizině? Přímo mezi divochama. Myslela jsem si, že jste přijel od někud zdaleka, teda podle oblečení. Takhle přesně jsem vypadala já. Když mi předloni náš Kubíček, můj syn, když mi zaplatil s vnučkou dovolenou na Kanárech. Tam 28 plus, tady 28 minus a před letištěm nikdo. Kubásek tehdy pichnul kolo. Je, pardon. To nic. Já to objednám ještě jednou. Ne.
Já nesmím moc pít. Proč ne? Jaký problém? No to je nejlepší se napít. Radíte mi, já sám nepijete. Já nemůžu. Ale kdybych mohl, tak člověk pak snáší všechno mnohem líp. Když myslíte, ještě jednou prosím. Víte, jaký to je, když se zklamete ve vlastním dítěti? Nebo vy nemáte děti? Klasický chlap. Touláte se po světě. Děkuji. Žádný starosti. Dárky nakoupený. Kaprou obalený. Nakonec si snacha vydupe, že u štědrovečerní večeře má být jenom rodina. Já nejsem rodina, já ne, já. Já k ním nepatřím. To je pěkný štědrý večer. Moje žena je na štědrý večer sama taky už pár roků. Vy jste ženatej. A tak proč nejste u manželky? Jak nám to neklapalo. Vy jste se nerozvedli. Já vím, pardon. Nic mi do toho není. Já už stejně budu muset běžet. A kam? Já se omlouvám, promiňte. Ono je toho dneska na mě trochu moc. Já jsem z toho ze všeho. Nevíte, co to pro mě znamená. Co? Tohle všechno tady. Sedět, pít kolu, mluvit s ženou, která... Která co? Která je navíc hezká. Koupit si nový boty. Jak tak na vás koukáme, byste potřebovali nový kalhoty. Novou bundu. Za chviličku všude zavírají. Ti koukali, co? Když jsem najednou vypláznul prachy. Ty se čím to divíš? Přijde bezdomovec na štědrý večer v kráťasech a v tričku. Vypadá, že spíš někde něco sekne a nakonec nakupuje jako bláznivý milionář. Jo. No a tohle? Tohle taky nevypadá jako bižuterie, co? Kde jsi to vzal? No neboj. Když jsem šel jako na záchod, tak jsem to koupil. To je dárek pro tebe, pod stromeček. To si nemůžu vzít. Proč? Víš, je to bílý zlato a briliant. Právě proto. Počkej, o co jde? Co pak ty nechápeš, že tohle to se nedává ženský, kterou potkáš odpoledne v krámě a pak si snídáš skleničku? Bylo to fajn. Přiznávám, docela mě to pomohlo, ale to je všechno, nic v tom není. Nic víc. Ostatně máš doma ženu, ne? Já nemám ani doma, ani ženu. Co to děláš? Ty tady chceš spát? Ne, to je v pořádku, říkáš to správně, jenom jsme se tak poznali, nic víc to není. Ne, počkej, to si musíme vyjasnit. Ty mě prostě tak trošičku vydíráš. Vyhodila tě. Já jsem vyhozený už hezkých pár let. Ale nejenom z domova. Z celý téhle společnosti. Počkej, ty jsi byl. Ty jsi seděl. Co jsi proved? Vzal jsem chlapa židlí. Úplně na mol. Teda já. Před 8 roky. V létě, v srpnu. Akorát se nosili kraťasy a tričku. Kvalifikovali to jako pokus o vraždu. Je tak proto si. Proto jsem byl tak blbě oháknutý. Proto když jsem přišel do kšeftu, tak jsem nevěděl, jak se mám chovat. Proto jsem zapomněl, jak se mluví s ženskou. Proto piju kolu jako svátost. Stačí ti to? Běž, prosím tě, šťastný a veselý. Takže s tou ženou to ne, byla to tak... nebyla lež. A
ona manželka neví, že tě pustili. Ale mě měli pustit až po novém roce. Tohle byl zase jejich dárek pro mě. Tak víš co? Tak jí zavolej. Jestli na tebe dokázala čekat tolik let, tak to bude ráda, že tě pustili. Jestli chceš, tak já ti ji vytočím. No, namáhej se. Já stejně neznám její nový číslo. Ono není, viď? Ale je, fakt žádná je. Žena, žádný číslo. Ježišmarja, je, samozřejmě, že no, je. Možná, že je, ne, ale prosím tě, nečeká. Počkej, jestli neznám mě nevěříš, ženskou, tak si přečti tohle. Na, nečti se, přečti si to, na. Tak za ní běž. Veď. Máš i dárek. Se nemusíš za nic stydět. Já se nestydím. Já se bojím. Čeho? Čeho? Koho tam najdu, ne? Teď ten chlap, co jsem ho před lety málem přizabil, už zase běhá jako zajíc. To bylo ze žárlivosti. Jo. Se mi přistihl rovnou doma v posteli. Bouchli ve mě saze. Blázni. Tohle, kdyby udělal každý, komu se to stane, tak to by byly špitály předspaný jako metro. Ale vlastně se ti nedivím. Abych to býval, možná i ustál, kdybych nebyl nalitej. No, tak teď už chápeš, proč nepiju? Když ono první pivo je v kriminálnických snech hned za první ženskou. Někdy možná i trochu před ní. Já taky dlouho nepila. Teda snažila jsem se až do minulých Vánoc. A to si všecko ta pitomá snacha vymyslela, aby mě zakázala k ním chodit, aby mě zakázala se stýkat s Aničkou, že prej, když si trošku přihnu, takže by to mohlo mít špatný vliv na vnučku, ale to jenom jsou sprostý výmluvy, protože já piju jenom málo a jenom když třeba jsem sama, nebo když je mi hrozně smutno, ale já... Dobrý večer. Dobrý večer. Paní Vosátková? Ano. Jarešová, Vlaďka, nová kurátorka vašeho manžela. A co potřebujete? Nezlobte se, že jdu zrovna na štědrý večer, ale vašeho muže mají propustit. Tak jsem přišla jenom prověřit, jestli se má kam vrátit. To je paní, co má na starosti Čendu. Budou ho propouštět, tak chce vědět, jestli to může bydlet. Koty ho chci vzít zpátky. Vraha. Ale on přece není vrah. Když chlap někoho zmátí židlí, tak v tom pro mě není rozdíl. Ale nejspíš už to ani není aktuální. Já jsem nevěděla, že máte nového partnera. Já nejsem partner. Já jsem bratr. A tím spíš mě vadí, že by sestra měla znovu začít žít s člověkem, který byl v base 8 let. Vy byste si někoho takového nakvartírovala do ložnice? Tak do ložnice si vaše sestra vzala milence. Ale kvůli tomu někoho nepřizabiju židlí. Paní Vosátková. Čenda chce začít znovu. Jako slušný člověk. Ostatně ten čin spáchal jenom ve zkratu. Sama jste to uznala, když jste mu psala, nebo nemám pravdu? To jo. Čenda nebyl zlej chlap. Ne?
akorát je vztekle jako prase. A toho se člověk nezbaví. Prosím tě, kdo ti zaručí, že mu zase nebzinkne v hlavě, až se opije? Víte co, věříte mu, že moji sestru možná oblafne, ale mě ne. A já už dohlídnu na to, aby jí dal pokoj. Nezlobte se, ale Zdeněk má pravdu. Už jsme cizí lidi, já mám svůj život. Kdo ví, jaký je on, jak se změnil? Ale on žije celý leta v představě, že na něj čekáte. Ty dopisy a návštěvy ve vězení. A co mi zbývalo? Nechtěla jsem, aby si něco udělal. Zvlášť, když to celé vzniklo kvůli mně. Nemůžete mu to, prosím, nějak šetrně vysvětlit? Na vás on určitě dá. Dostal. To je... Ale... Vladinka má novýho frajera. On tady bydlí? Bydlel jsem. Asi jako teď ty. Chceš taky? Promiňte. Když tady nebydlíte, tak co tady chcete? A toho si nevšímej. Jenom si sem chodím občas pro svý krámy, víš, co mi tady ještě zůstaje. Vrať mi klíče a běž pryč. No. Tak neslyšel jste, děte. Tak jo, no. Kádu. Tady býval chlast, ne? To by snad stačilo. Vypadněte. A proč? Protože jak jsem to tak pochopil, vy už tady nemáte co pohledávat. Jo, takhle. No jo, Vladěnka, ta si vždycky dovedla dobře vybrat, viď? Ani bych neřekl. No, to máš pravdu. Se mnou si toho nikdy moc neužila. A se svým starým ty poslední roky, než zhebnul, taky ne, viď? Nic. Já půjdu, abych stěnul na dílku. Vrať to a vypadni. Nohu. Jinak co? A co bude? Řekni. Prosím tě. A dělej. Ne, ne. Posraný. Ne. Jau! Čendo! Au, zlobí! Čendo, prosím tě, Puzdo! Zlobíš mi palec, au! Puzdo, prosím tě, Čendo! Au! Jsi zlomil palec. Hajzle. Tak řeknu ti, takhle jsem se na štědrý večer nepřespal ani na Mírově. A že tam vařej ze všech věc nic nejvíc. Máš ještě možnost se tam vrátit. Možná by si stihnul náš šup. Ty víš moc dobře, že jsem to myslel vážně, když jsem říkal, že se tam už nikdy vrátit nechci. Tak šťastný a veselý.
Ale já pro tebe žádný dárek nemám. Já jsem nevěděla, že na dnešek budu mít návštěvu. Ale ty už jsi mi dárek dala? Jo? Jaký? Sebe přece. Se stává skoro všem chlapům, kteří jsou dlouhý leta bez žensky. Vsadíme se. Kdo z nás dvou byl díl sám, jo? Seš ty, Kubíčku. Já myslela, že s Aničkou se na Božího to ozvete až v poledne. Pardon. Ne, to nic. Stalo se něco, paní Vosátková? Já jsem si myslela, že už to máte vyřešený. Chcete říct, že k němu před... Nebojte se, paní Vosátková. Čenda má kde zůstat. Klidně spí. To byl Kuba s Aničkou. Vladěnko. Nelží. Já vím, kdo volal. Promiň. Jsi moc hodná holka. Já se ozvu. Ty už se nebojíš vrátit se k ní? Ne, teď už ne. Vlačko! Tady píšou o tom úchylovi, co to byl na Štědrý den. Ale poslouchej. Už dříve trestaný Judr Čeněk Vosátko je podezřelý z toho, že na Boží hod způsobil v opilosti těžkou újmu na zdraví svému švagrovi Zdeňkovi. To jsou lidi, viď? Pane Bože. Tak a to je všechno. Ano, opravdu všechno, protože ani ten náš závěrečný bonusový příběh vám dnes vyprávět nebudu. Přece nebudeme vzpomínat na ty hořící vánoční stromečky, na špatně vybrané vánoční dárky, zasněžené romance, už protože i sněhu je čím dál míň. Pokud chcete, nechte si v sobě doznít ony dva příběhy, které jste právě viděli, a nebo se už v klidu věnujte těm desítkám dalších, které vás teprve
na vánoční obrazovce čekají. Já už vás opravdu nebudu déle zdržovat. Hlavně vám přeju klidné a spokojené prožití svátků vánočních, krásného Silvestra a opravdu šťastný nový rok.